Strana 57, cvičení 5, přečteme si zadání. Vyřešte slovní úlohy. Potřebné údaje vyčtěte z obrázku. Takže já se nejdřív podívám na ten obrázek. Tady vidím asi rodinu, táta, máma, dcera, syn. A teďka tady 1,36 metru. Jo, tak to bude asi jejich výška, ale co to znamená 1,36? 36 setin metru. Tak to znamená jedna celá, tak to je jeden metr určitě, ale těch 36 setin metru. Setin, setin, čeho je setiny? Čeho je v metru 100 centimetrů? Aha, takže to je 1 metr 36 centimetrů takže kdyby to bylo jenom v centimetrech, tak je to 136 centimetrů. A co to je? Výška tohoto chlapce. Mm -hmm. Dobrý. Tak už mám trošku přehled. Takže tahle dívka měří 1,58 m nebo 158 cm, maminka měří 1,79 m nebo 179 cm a tatínek 1,85 m neboli 185 cm. Jdeme na první cvičení na Ačko. Tak. Okolik centimetrů je tatínek vyšší než Luděk? Takže tatínek měří 185 centimetrů, čili 1,85 m, a tak chlapec se jmenuje Luděk. Mhm. A teďka, okolik je větší? To znamená, když bych tadyhle udělal čáru, takže tady ten, tady ten rozdíl. Mhm. Tak já to nechám v těch desetinách. 1,85 minus 1,36 rovná se, no tohle je trošku náročnější, radši to napíšeme takhle pod sebe, desetinná čárka pěkně pod sebou, desetinná místa, no ale bez pravítka se to neobejde, tak podtrženo, 6 a do 5 nic, takže do 15 9, vracím 4 a 8, 4, nezapomínám na desetinnou čárku, 1 a do 1 je 0. Takže 0,49 setin metru, takže by to bylo 49 cm, jo? Ano, 49 cm, tatínek je o tohleto větší. No, takže přátelé, co vy na to? Bčko, Cčko, Dčko, sami. Za chvíli se k tomu vrátíme, nebojte, kdybyste tomu nerozuměli. Tak přerušit video a pustit se do práce. Tak a já jsem si mezi tím, co jste měli přerušené video, smazal tohle, co jsem tam měl napsané, a budeme pokračovat v B. -čku kolik měří Luděk a Gábina dohromady. Takže jak jste to počítali? 1,36 plus 1, ta holka bude Gábina, 58 metrů. Zajímavě zadaná slovní úloha. Malý brách asi vylezl velké sekře na hlavu. Tak, kolik vám to vyšlo? 2,94 setin čili 294 cm, když se postaví jeden druhé na hlavu. Tak, jak jste počítali, takže to máme Včko, Cčko. O centimetrů potřebuje gábina vyrůst, aby byla stejně vysoká jako maminka? Tak já si to zase tady progumuju, co já tady potřebuju. Gábinu a maminku, Gábina je ještě pořád o kousíček menší, takže tenhle ten rozdíl. Takže jste počítali 1,79 m minus 1,58. No a vyšlo vám to kolik? 0,21 metru, čili Gábina ještě musí vyrůst. 21 cm. Tak, to máme další a teďka D. Kolik centimetrů chybí tatínkovi do výšky 2 metry. Aha. Takže to si tady musím zase kousek pověrtu. Tatínek je vysoký, ale ještě nemá 2, metry. 2,0. Takže tohle to, kolik mu do toho chybí. Tak dvě celé. A pozor, já si tady musím zapsat. Dvě desetiná místa minus 1,85 setin metru a vám to vyšlo. Tatínkovi chybí ještě 15 cm, ale teda nevím, jestli to ještě v tomhle věku doroste. Tak, co vy na to? Změřte celou rodinu a zkuste, jaké jsou vaše rozdíly nebo kolik vám ještě chybí do výšky maminky, kolik vám ještě chybí do výšky tatínka. Zajímavé slovní úlohy máte doma.